Důvěřuj Bohu a On tě vším provede, ať tvá situace nebo okolnost jakákoliv, tak prostě Bůh je s tebou a On tě nikdy neopustí. Takže jeho dobrota, jak říká Žalm 23.6, ano, dobrota a milosrdenství provázet mě budou všemi dny mého žití. Do Hospodinova domu se budu vracet do nejdalších časů. Takže takový je Bůh, neboj se, On s tebou půjde. Jeho dobrota a milosrdenství provázet tě bude po všechny dny tvého žití. Takže Bůh je vždycky s tebou a vkládej v něho naději. Prostě hledej útočiště v Hospodinu, protože každý, kdo hledá útočiště v Hospodinu a kdo má, tak prostě Bůh se o něho postará. Takže ty neměj strach, neděs se, protože Bůh je s tebou. Když se podíváme do Žalmu 91, já miluji tento žalm, a já tě pozbuzuju, aby si tento žalm 91, aby si opravdu četl co nejvíc. Protože když přijde nějaká okolnost do tvého života, když přijde nějaká těžkost nebo cokoliv si procházíš prostě ve svém životě, čti si žalm 91, protože to tě velmi pozbudí, že Bůh je s tebou a Bůh tě nikdy neopustí, nikdy se ti nezřekne. Takže my si tady ten žalm teďka přečteme, takže já vám to přečtu, žalm 91. Kdo v úkrytu Nejvyššího bydlí, přečká noc ve stínu Všemocného. Říkám, o Hospodinu, mé útočiště, má pevná tvrz, je můj Bůh, v nějž doufám. Vysvobodí tě z osidla lovce, ze zhoubného moru. Přikryje tě svými perutěmi, pod jeho křídly máš útočiště, pavézou a krytem je ti jeho věrnost. Nelekej se hrůzy noci, ani šípu, který létá ve dne, moru, jen se blíží temnotami. Nákazy je šíří z houbu za poledne. Bych jich po tvém boku padlo tisíc, byť i 10 000 tobě po pravici, tebe nestihne nic takového. Na vlastní oči to spatříš, uzříš odplatu, jen stihne své volníky. Máš-li útočiště v Hospodinu, u Nejvyššího svůj domov, nestane se ti nic zlého. Pohroma se k tvému stanu nepřiblíží. On svým andělům vydal o tobě příkaz, aby tě chránili na všech tvých cestách. Na rukou tě budou nosit, aby si z okáme nohu neporanil. Po lvu a po zmíji šlapat budeš, pošlapeš lvíče i draka. Dám mu vyváznout, neboť je mi oddán. Budu jeho hradem, on zná moje jméno. Až mě bude volat, odpovím mu, v soužení s ním budu. Ubráním ho, obdařím ho slávou a dlouhých let dopřeji mu do sytosti. Ukáži mu svou spásu. Amen. Takže když si procházíš nějakou těžkostí, posiluj se prostě těmito verši, že kdo v úkrytu Nejvyššího bydlí, že přečká noc ve stínu Všemocného. Takže máš-li útočiště v Hospodinu, on je tvoje pevná tvrz, to je Bůh, v něhož ty doufáš. On tě vysvobodí z osidla lovce, ze zhoubného moru, to znamená ze všeho, on tě vysvobodí. On už to udělal na kříži, protože Ježíš zaplatil svůj vlastní život za tebe. Za každou tvoji okolnost, za každý tvůj nedostatek, za každou tvou nemoc, za každý tvůj problém, on už zaplatil na kříži, takže on už to udělal a ty se nemusíš bát, jenom důvěřuj Bohu, důvěřuj jeho slovu, poslouchej Boží slovo, následuj Boží slovo a prostě nemusíš mít strach, nemusíš se děsit, nemusíš se lekat, jak říká Boží slovo, nelekej se, jo, hrůzy noci a šípu, který létá ve dne, jo, ani šípu, který létá ve dne, moru, jen se blíží temnotami,
Nákazy je šíří z houbu za poledne, to znamená nákazy, jakákoliv nákaza, že v dnešní době prostě žijeme a jsou různé nemoci a různé viry. Ty se nelekej, to Boží slovo tady říká, ty se nemusíš lékat. Jo? Byť již po tvém boku padlo 1000, byť i 10 000, tobě po pravici nestihne nic takového. Takže nic se ti nestane, možná se tě to může dotknout, může prostě to na tebe přijít do tvého života, ale neboj se a prostě důvěřuj Bohu, že On tě tím provede. Já sama vydávám svědectví, že jsem byla uzdravená z tuberkulózy a to myslím je velká nákaza, že? Takže jsem byla nakažená touto chorobou, i když jsem byla očkovaná. A podotýkám, že jsem neudělala žádný hřích, protože lidé mě říkají, ty jsi zřešila, proto přišla ta nemoc. To není pravda. Já jsem nezřešila a stejně přišla tato nemoc do mého života. Ale Bůh mi právě dával ten verš, Žalm 23:4, i když půjdeš roklí šeré smrti, nestane se ti nic zlého. Jo? Takže mě Bůh dával tento verš a já jsem tomu uvěřila a přivlastnila jsem si to, takže ty tomu taky uvěř a ty si to přivlastní, protože pak, když tomu uvěříš, začnou se dít změny. Já jsem uvěřila, že jsem uzdravená Ježíšovým ranami, že Ježíš už prostě to vykonal na kříži. To byly jeho rány, které nás uzdravily. Takže Ježíš už to vykonal na kříži. Všechno dokonal a také řekl, je dokonáno, že? Takže je dokonáno. On to všechno dokonal na kříži za tebe. A ty se nemusíš bát a buď nadšený prostě ze svého života. Mnohdy je mě líto, že lidé nejsou nadšení ze svého života a je to jenom důkaz toho, že nepochopili, jaký ten život má být. Ty se můžeš radovat uprostřed okolností a to je i Boží vůli. Když se podíváme do Filipským 4. kapitola, haleluja, takže pojďte se podívat se mnou do Filipským 4. kapitola, pro ty z vás, kdo nevíte, kde to je, tak to je Nový zákon, takže Filipským 4. kapitola, přečteme si 4. verš. Pamatuj si Filipským 4:4. Radujte se Pánu vždycky, znovu říkám, radujte se. Jo? Takže to je příkaz. Máš se radovat v Pánu vždycky. Jo? Znovu říkám, radujte se. Ale nebudeš se radovat, pokud nebudeš mít poznání prostě toho života, že Ježíš už to zaplatil, že Bůh je s tebou a že se ti nic nestane. A když procházíš si nějakou situaci a když si nejsi vědom, že prostě Bůh je s tebou a že ti pomůže, takže pak se neraduješ. Ale neboj se, prostě začni vyznávat verš, já to sama prostě dělám, takže mluvím ze zkušenosti, když se podíváme do 2. Korintským a vlastně moje kázání se opírá vždy o mé zkušenosti, protože věřím, že lidi bude prostě oslovovat to, když si to procházím ve svém životě a to jsou věci, které prochází si každý z nás. A já si to nechci nechat pro sebe, já toužím, aby lidé opravdu taky vítězili, protože oni už jsou vítězové. A aby mohli si přivlastnit, že jsou vítězové a že vítězí vždycky v Kristu Ježíši, potřebují pochopit prostě tyto základní věci pro své, do svého života. Takže 2. Korintským 5. kapitola, pojďme se podívat, 17. verš. Takže když na mě jde smutek a cítím se smutná nebo unavená, tak si vzpomenu na tento verš a vyznávám tento verš. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo, hle, je tu nové. Takže já začnu vyznávat, že jsem novým stvořením v Kristu Ježíši. Co je staré, pominulo, hle, je tu nové. To znamená, když jsem novým stvořením, pro nové stvoření je připraven život v radosti, je připraven život v úspěchu.